Zdravím všechny v Lost Heaven, kdo si naladili právě naši stanici. Co mi chcete? Na dvoře na vás už chlapci čekají v autě. Jak si přejete? Není to ovšem jednoduchý. O tohle se postarám! Kam si myslíš, že jdeš? Nezvládnu to, pomozte mi! Teď není čas na keci, máme práci. Buongiorno, Vincenzo. Ochutnejte tohle! Díky, tady máte peníze. Teď si na tebe připijeme, Ne, já ještě nechci umřít. protože měl nějaký problémy. Ty ale potřebuješ doktora. Musím tě někam odvízt, chápeš? Dík, Ralfe, to se bude hodit. No, dal jsem dokupy to, co si posledně přivez. Promiňte, spěchám. Pozor, uhněte! Pardon. A jsme doma. Fofrem do auta. Ale jak vždycky říkala moje máma. Pojď sem, mám ho. Pojďte mi na pomoc. Co to má znamenat? Popla, co to? Ze mě chce krev. A ty jdeš jak s hnojem. Jedeš jak s hnojem. To je všechno, co dokážeš, jo. Dělej, ať už jsme doma. Pěkně mi teče krev. Jsem zralej na transfuzi. No a řekni, jak bych potom vypadal? Ano, pane. Nejdřív obyčejný řidič a najednou ze mě byl vážený chlapík. Určitě. Dona Salieriho to pěkně rozčílilo. Běž a doraž ho. Pomozte mi někdo! A budeme se společně modlit za jeho spásu. Pojďte sem, máme tu malý problém. Zatraceně náboje. Moment, pane, jen co obsloužím ostatní. O takových věcech se doma nesmíš vůbec bavit. Dnes jsme měli v práci strašnou dřinu, musel jsem zabít 10 lidí. Zkus investovat peníze do nějakého kšeftu. OK, Lukasi. Ahoj, strejdo. To mi řekl Frank v autě. Pěkně teplý jméno. Moje matka mě vždycky říkala, že do prdele úplně si mě zblbnul. Kde je Frank Joe? Ani nevím, že takový jméno existuje. No tak, Joe. Seš hluchej nebo co? Poslouchám. Joe, nebav se s cizejma lidma a neber si od nich bonbony. No vidíš, že to šlo, Joe. Ani hovno, já jsem Pete.